Tak za nás, my jsme neproměnili šance, které jsme měli, speciálně ve druhé třetině, kdy jsme měli většinu ze hry, měli jsme spoustu šancí, minimálně pět tutových šancí, které jsme nedali, a to rozhodlo zápas. I mean, it was an unbelievable experience for us, the six games. You see, we have an unbelievable crowd here. It was a hard-fought match. We needed the one point tonight, and we're just extremely happy that we won this game and continue on in the Champions Hockey League.